Vážení čtenáři a sledovatelé našeho internetového kanálu, kontaktovali jsme sekretariát předsedkyně krajského soudu a tiskovou mluvčí. Musím pochválit sekretariát aspoň v tom směru, že jí to skutečně vyřídila, tisková mluvčí ku podivu přišla, nicméně řekla nám, že se k ničemu vyjadřovat nebude, takže ani k tomu, jestli Jícha a Jíchová jsou příbuzní, se vyjadřovat nebude, ani k tomu, jestli je přiměřeno prodávat nemovitost za 2 650 000 kvůli dluhu údajnému 21 000, ani k tomu, jestli je normální prodávat nemovitost s nájemníky, k ničemu se krajský soud vyjadřovat nebude. Hlavně, že se vyjadřuje k tomu, že tady má takové soudce, kteří takto soudí a berou tady samozřejmě dlouhodobě platy. Natož, abychom se měli tu odvahu požadovat vyjádření k tomu, jak je možné, že v jediném senátu, který rozhoduje o nemovitostech ve Středočeském kraji, sedí nebo alternuje předsedkyně bývalá nebo současná i budoucí krajského soudu v Praze a nikdo jiný. Jak je možné, že zrovna tento senát si nechává pro sebe. Natočili jsme tuto reportáž v podstatě jako náš příspěvek ke 40. výročí Charty 77, protože to se teď masově všude slaví. A my se domníváme, že k tomu máme co říct, ne, že bychom si nevážili toho, co Charta tady v minulosti udělala, zejména za dob totality. Ovšem slavit ji za situace, kterou jsme právě zmapovali, si myslíme, že je minimálně poněkud krátkozraké. Protože zejména teda její představitel Václav Havel, pozdější prezident republiky, byl a je, i když je po smrti, neustále osobně zodpovědný za to, jak ta justice vypadá. Troufám si tvrdit, že tohle za komunismu nebylo možné. Nebylo to možné v Husákově Československu, nebylo to možné ani nikdy předtím. Nebylo možné, aby se bezdůvodně nebo z bagatelních uměle vytvořených důvodů kradly majetky za desítky milionů korun, aby to dělala organizovaná justiční mafie, která sedí na krajském soudě v pozicích předsedkyně soudu, předsedkyně senátu, aby jejich děti vlastnili exekutorské kanceláře a v podstatě beztrestně loupili majetky za 100 milionů korun. Odkazují se v tomto směru na pochlubení se nebo přiznání se pracovníka exekutorského úřadu v Přerově Runtáka. To je tentýž úřad, kde pracuje exekutor Jícha, který dnes teda vede, který se do médií chlubí, že má obrazy za 100 milionů korun, když v tomto úřadě dělal 10 let a předtím nic neměl. Předtím neměli nic ani jeho rodiče a bydleli v bytě v paneláku. Tedy za 10 let práce v exekutorském úřadu si vydělal takzvaně na obrazy za 100 milionů korun. Myslím si, že to nepotřebuje žádný komentář, každému jasné na první pohled, že splatu to rozhodně nemá. Takhle vypadá justice. Takhle vypadá justice více než čtvrt století po takzvané sametové revoluci. A někdo se diví, co máme proti chartě, proti chartistům nebo proti Václavu Havlovi, proč se nám nelíbí. Protože máme pocit, že za to nese osobní odpovědnost do dneška. Byl to on, kdo uzákonil soudcům neodvolatelnost, byl to on, kdo jim uzákonil doživotní titul, v podstatě to znamená, že ty funkce mají doživotně, nemusí je obhajovat, nemusí skládat nikomu žádné účty a také naprosto zde zmizely jakékoliv základní kontrolní prvky. Takže se z nich stala skutečně organizovaná nebezpečná mafie. To za komunistů nebylo, to ať se na mě nikdo nezlobí. Takže já tohle bych rád přinesl jako svůj vzkaz těm, kteří slaví 40. výročí Charty, těm, kteří oslavují Václava Havla a nechápou, co se na něm komu nelíbí, tak tohle se nám na něm nelíbí. A to ještě teda odmyslím to, že 15 let mě tato justice naprosto bezdůvodně trestně stíhá pořád dokola, vždycky jedno trestní stíhání zastaví, další 3 rozjede. Já mám doma 8 zprošťujících rozsudků. Celkově jsem si poseděl zhruba 14 měsíců, ať už ve vazbě nebo ve výkonu trestu. Většina z toho byla následně zrušena. Samozřejmě, když jsem chtěl nějaké odškodné, tak se mi vysmáli a řekli mi, že mi v podstatě platili jídlo a že můžu být rád. To je stav, který nezažil ani Václav Havel, ať se na mě nikdo nezlobí. Jak znovu opakuji, za Husáka tohle možné nebylo. Takže taková je situace na Krajském soudě v Praze a budem rádi, když se někdo z těch, kdo Chartu dneska slaví, nebo kdo slaví Václava Havla a diví se, komu se na něm co nelíbí, když se k tomu vyjádří. Děkujeme za pozornost.